grafický design s třemi zaměřeními, ilustrace, animace a grafika. Jedná se o grafiku, pod kterou si můžeme představit uměleckou část, pak je tam druhá část, ta je trošku více komerční nebo možná užitá, plakáty, sazby knížek. Druhou třetinu nám tady tvoří ilustrace, tady se můžeme zaměřit více na kresebné dovednosti. Poslední, třetí součástí je animace. Můžeme tady pracovat s ploškovou animací, můžeme tady pracovat částečně s 3D animací. Nemyslím si, že je těžké přijímací řízení, možná daleko těžší je příprava na to přijímací řízení. Dostatečnou časovou rezervu a časový plán na to, aby si připravilo své domácí práce. Vedle toho potom jsou úkoly, které dělá přímo ve škole, jsou to kresebné úkoly, buď je to portrét nebo bysta, klasický úhel, tuška a vedle toho podle zaměření může to být komiks, může to být nějaká povídka ilustrovaná. Je fajn udělat si na to čas, připravit se na to, požádat třeba základní umělecké školy anebo navštívit třeba přípravné kurzy, které dělá i naše škola. Dejte svým dětem prostor se ukázat, najít sami sebe a snažit se hledat to, v čem jsou si jistí a co jim do budoucna půjde.